OK, dobré ráno lidi, je 7.21, jdu do školy. Aspoň už máme ty písemky za sebou, jsem za to rád. Takže už nic horšího mě nemůže čekat. Takže v podstatě guys, nějak se to zvládne na ten školní rok. Z matiky budu mít asi jedinou trojku na vysvědčení. Asi, jinak by mohly být samé jedničky nebo dvojky. Takže je tak. Ty už byl sedmák. To je zajímavé, ty. Tak rychle to utíká. Jste nedokážu ani představit. Tak rychle, no. No nic. Tak. Já jsem za chvilku ozvu, až natočím Benu, jestli teda vykukne. Takže zatím ahoj. Hej, pfle! To vypadá, že Bena nevykukne zase. Asi buď spí, anebo zapomněl, nevím. No nic, tak já jsem už asi v uličce. Dneska nic nebudeme psát. Máme na 2 hodiny supo, a to na češtinu, na fyziku. Takže tak. Takže se vidíme až... Asi až půjdu ze školy, takže zatím ahoj. OK, borci. Já jsem tady s Bejnou. Dar. Dneska byl v pohodě den, dejme tomu. Jo. Co pro tebe, Bejno, byl to super den? Jo, jako byl to dobré. Měli okay. Jsme dvakrát supla, dvakrát jsme... My jsme taky měli dvakrát supl. Dvakrát jsme hráli Kahoot. My jsme měli taky supl. Na češtinu a na fyziku. OK, takže tak, no. Tak, zdar. Jo. Je 15.22 a jdu se rodit na Pančevu, jo? Natočí vám asi pravděpodobně jak budu na mobilu, ale nebude to asi úplně to, co čekáte, že budu hrát hry. Uvidíte, co budu dělat na tom mobilu, takže uvidíte. Takže uvidíte, co tam teda budu dělat, takže nebude to tenkrát hraní na mobilu, protože mě něco čeká zítra ve škole, takže uvidíte, co to bude. Když jsem to už řekl, tak asi budete čekat, už víte, budete vědět, co to asi bude. No nic, tak se vidíme až budu na Pančově a natočím vám to, co budu dělat na tom mobilu, takže zatím ahoj. OK, lidi, je 17.47 a tady dneska končí náš vlog. Už jsme pocitě na konečné šňůře, kde se bude končit naše každodenní vlogová série. A blížím se k prázdninám. Nebojte, videa nepřestanou vycházet, budou nám vycházet, ale už to nebudou každodenní vlogy. To je úplně divné, že jsem 38 nebo 32 dní natáčel vlog každý den. To bude síla pro mě. No, tak nic, tak se vidíme zítra. Ahoj.